Impulzu vítáme hosta, rádi vidíme houslistu Jaroslava Svěceného. Hezké odpoledne. Krásné odpoledne. Dobré odpoledne. A začneme bleskovým rozstřelem, tak prosím jenom bleskové odpovědi. Kdy jste byl naposledy ve svém rodném městě, tedy v Hradci Králové? Minulý týden. Autobus nebo vlak? Auto. Cvičil jste dnes na housle? Ano. A kdy naposledy jste hřešil a cvičení vynechal? V sobotu. A měl jste výčitky? Ne, neměl jsem výčitky, protože já jsem večer hrál na koncertě, že jsem se vynahradil. Akorát jsem necvičil, cvičil jsem až na pódiu. Jaroslav Svěcený je naším hostem. Jaroslav Svěcený v našem studiu a tak konec konců také na CDčku. Jaroslave, za pár dní začne nový školní rok, to je takový začátek po prázdninách i pro lidi, kteří nemají se školou moc společného. V jaké formě vstoupíte do září? Tak u nás je všechno na ruby. My jsme hrát nesměli, že jo, začali jsme koncertovat 28. května. Já jsem měl první koncert ve Svatovické katedrále, takže nám se se sezóny, která byla před tím, stala nesezóna. Takže my máme léto, to znamená u nás teď, to, že začíná školní rok, je pro nás v podstatě až nepříliš podstatná zpráva, že my máme teď sezónu. A nevíme, jak dlouho. Protože co my víme, třeba se stane, že zase už sezona nebude. Jo. Takže my teď hrajeme o 106, takže já jsem teď naplná, jsem každý den odsud jedu na vystoupení do Kutné Hory. Každý den jsem, teď musím říct na pódiu, to je minimální počet večerů, kde bych nebyl. Takže my máme všecko na ruby. Ale já už jsem si na to zvyk, protože ten svět je celý na ruby, takže proč by nebyla i ta kulturní scéna. Ale pro nás je zásadní a to je pro nás, pro tu psychiku úplně nejlepší. Že prostě můžeme dělat svoji práci a máme festivaly a koncertujeme a lidi chodí, z čehož mám velkou radost. Takže a na dovolenou se teprve těšíte? Já jsem na dovolený byl takový jakoby kratoučký v Chorvatsku, protože jsem měl hraní v Zagrebu a tak potom jsme se stahli trošku dolů, takže to jako to bylo, ale já pojedu někdy až dohraju tu sezonu, tak potom vyrazím. Uvidíme, jaký budou možnosti. Takže to, jako každý den, kdy má člověk volno, tak je samozřejmě rád, ale teď momentálně se dobíjím prací. Ale jak říkáte, všechno je na ruby, děti ve škole nesměly zpívat, konec konců nikdo nesměl zborově zpívat. Je to velký problém, dá se to dohnat, tady to manko, tady ten půst toho školního zpěvu? Tahle nedá. Jo, spoustu věcí se nedá dohnat, protože ty věci už jsou dané, no takže se teď pomaloučku postupně musí zase dostávat ten svět do jakéhosi normálu. V případě našeho koncertování, tak já mám trošku pocit, že jsme ten náš obor, já jsem interpret celý život jako OSVČ, takže já mám trošku pocit, že jsme byli tak jako, nejenom my teda, jo, že jsme byli tak jako hezky obětováni, protože my se hodíme v momentě, já jsem hrál v 62 zemích a my se hodíme v momentě, kdy reprezentujeme, kdy fungujeme, kdy tato země chce, aby jsme opravdu venku tu dráhu a to povědomí v té země udělali, ale v momentě, kdy je problém, tak jsem udělal takový zjištění, že de facto ty lidi nahoře tu kulturu vlastně nepotřebujou a ještě je tady rozdíl mezi kulturou dotovanou a kulturou nedotovanou. Ale to je tak na 3hodinový pořad. No, ale jak říkáte, Jaroslave, všechno je na ruby. Kdybych se vrátil k těm dětem, vy jste trojnásobný dědeček. Ano. Zpíváte si se svými vnoučaty? Tak já nestíhám celkem nic, ale já si myslím, že až povyrostou, takže k tomu dojdu. Dnešní Impuls, naším hostem je houslista Jaroslav Svěcený a před námi je taky doprava 007. Posloucháte v autě rádio, nebo máte CDčka, nebo nic takového? Já už ve svém autě CDčko nemám, takže poslouchám takový ty USBčka. Ale rádio poslouchám hodně. Tak hlavně teda servisy dopravní, ty určitě jo, protože naše silnice jsou skutečně místy neuvěřitelných zážitků. A v podstatě já si myslím, že se z toho dají psát docela bestsellery, protože to, co člověk tady u nás zažije, i formu některých řidičů, tak to prostě to je neuvěřitelné. Já jezdím kolem 70 tisíc ročně, takže toho celkem najezdím dost a jako doprava tady je opravdu nejjednoduchá. Nejhorší na tom celým je, že ty lidi se pak divějí, že se něco děje, ale já těch havárek teda bohužel vidím přes příliš, takže si myslím, že by bylo fakt docela dobrý, aby se ty lidi nad sebou zamysleli a jeli nějak rozumně. No, neříkám, že jsem bezchybnej, to v žádném případě, ale snažím se
přejet prostě tak, abych neohrožoval okolí. Takže nebo... rádio kvůli dopravě. Ano, nebo jezdit s úsměvem, to pomáhá. Jste v tom stále až po uši. Na Impulzu houslista Jaroslav Svěcený. Jaroslave, vy jste čerstvý šedesátník a ke kulatinám jste si vydal desku Way of Life. Pro koho jste ji nahrával? Kdo ji nejvíc ocení? Tak já jsem chtěl natočit desku, která bude pro všechny. To znamená nejenom pro fanoušky klasiky, pro který většinou točím, ale tahle deska, dával to se mnou dohromady producent Richard Liegert a ta deska je de facto, to je, ona je to dvoudeska, to jsou dva kotoučky, jinak to vyšlo taky na tom USBčku, že jo, a teď to vyjde ještě dokonce na vinilu, do konce roku. Sběratelská záležitost. No. A ta muzika, co jsme tam natočili, no takovou, tak já jsem si chtěl natočit věci, vybírali jsme velmi pečlivě typu Englishman in New York v Sting. Znám samozřejmě v Christine Perry, tak jsme natočili v Thousand Years, v Ave Marie, který jsou dvě tam dokonce, v Vokalíza Rachmaninova, samozřejmě Schindlerův Seznam, který ale já jsem zpracoval, takže jsem si ještě playbackem natočil jedny housle. A pak jsme to předložili, jestli to takhle může být, no tak jsem měl radost, že nám to dovolili. A prostě Oblivion, letos je rok Piazzoli a Tango Nuevo, že jo. A ten se narodil Mardel Plata před 100 lety a tak jsme tam jednu věc natočili a Oblivion, to je skladba, která se jmenuje v češtině Zapomnění. Dokonce byla jako v kategorii instrumentální hudby navržena na cenu Grammy. Mm-hmm. A nádherná muzika hraje se po celém světě. Takže takovýhle kousky jsem tam prostě nahrával a Somewhere in Time, All Time High, prostě tenkrát na západě taky. Jo. Tak to, prostě něco, co jsem dělal, čím jsem se přežíval, když mě bylo 21, 22, 23 a 20. Teď je to tak na desce. Tak je to teď prostě na desce. Hrajete něco z desky na svých živých vystoupeních? No určitě, tak jako ono to je krásný, člověk může něco přidat a já jsem celkem, myslím, asi dostatečně znám tím, že nejdu jenom jedním údolím, že tý muziky dělám víc a v takovým tom rozšířeným pásu a tak já tuhle muziku, já to miluju, já jsem šťastný, že si takovou věc můžu zahrát a že ty skladby Stingovi, Elton John, že jo, tam máme jednu věc. Prostě ty věci, Ennio Morricone, jednu věc, ty věci jsou krásný a já už na ně koukám jako nadčasový, to znamená vůbec nadžánrový. Ty věci už ukázaly, že jsou skvělý a já jsem si říkal, tak pojďme udělat opravdu výborný aranže, doprovází mi dámský orchestr, takže to je s orchestrem, což dneska je vždycky velký luxus, že si člověk může natočit desku s orchestrem. No a já doufám, že teda aspoň kousíček udělám. My ty moje šedesátiny, já už slavím rok. Že? Já je měl 8.12. loňského roku, tak jsme připravovali jeden koncert, teď jsme připravovali na červen, že jsme ho přesunuli, ten taky nebyl a teď teda pokud kultura bude fungovat a koncerty budou fungovat, tak všechny zvu do Smetanovy síně 6.11. Jo, ono to mělo být 11.6. Mm. 6.11. No a to je poslední pokus, který to, protože v prosinci už mi nebude 60, takže to jsem říkal, to už vzdávám teda, no ale tak snad to všecko klapne a bude moc, protože já Smetanovu síň vůbec obecní dům miluju a jsem tam začínal. Jako takže student. 6. listopadu. Držíme palce, aby to vyšlo. Housesta Jaroslav Svěcený. Ale po čtvrté posloucháte Radio Impuls s naším hostem, je to housesta Jaroslav Svěcený. A my teď dáme prostor našim posluchačům. Napsal nám Marek z Děčína, jestli vám někdy ukradli housle. Ježiš, to zaplať pánku, ne. Já si housle hlídám absolutně a navíc nástroj, na který já hraju, je v odborných kruzích velmi známý. Takže v podstatě, kdyby to chtěl někdo někde prodat, tak nemá šanci. To je tak, jako když se třeba v Americe stalo, že v Seattle, myslím, v orchestru, že ukradli Stradivárky, že jo, tak ten zloděj to se snažil uplatnit na trhu, no a po měsíci to někde ve stodole nechal a zavolal zpátky policistům, že jo, protože to je neprodejný, jo. Ano. Ale jsou to neznámý nástroje, no tak samozřejmě to už potom jako prodejní je, ale po světě se to tak jako různě krade, často se to najde, ale taky někdy ne. Mně se to naštěstí, a ťukám to oběma rukama, nestalo.
Když říkáte, že si tedy dáváte pozor, tak jste ani nestratil housle. Ne, ne, jako takový ten pocit, že někdo odejde z restaurace potom a nechá tam housle, tak jednou jsem se přistihl, jak jsme si povídali o nějakých věcech, a pak jsem říkal, něco mi chybí, ale já to už umím, protože já mám opačný problém. Já když jdu bez houslí, tak mám pocit, že mi chybí jedna ruka. Jo? Takže já musím stále jako si to kontrolovat, a takže když jdu s houslema, ať už jdu kamkoliv, tak jsem spokojený. Když jdu bez houslí, tak jak je to jako najednou, jako že nějaká, něco se děje, takže já jsem opravdu už, ale to je asi daný opravdu taky tím, že já se zabývám těma pořadama, kde třeba představuju více do nástrojů a dělám znalectví, takže no tak samozřejmě ty nástroje si hlídám a je to tak, a já jsem spíš šťastný, že si v poslední době můžu zahrát na housle třeba ze 17. 18. století a že jsem se jako znalec k tomu dostal a že třeba jsou mi zapůjčený, takže to, co jsem viděl v knížce, že Amatyho a tohle, tak najednou držím v ruce a můžu si na to zahrát, a to jsou zážitky. To je jako když jdete do Louvru a teď jste poměrně zblízka na Rembrandtovi, Renoirovi a tohle, a si říkáte, ono to je něco jiného, než se na to koukat v té knize. Je to hezký, že jo, ale life je life, prostě. Není to osobní zkušenost. Ne, to je neuvěřitelný a neuvěřitelně krásný, co ty lidi v minulosti dovedli. Tady je třešní impuls a rádi jsme přivítali hosta houslistu Jaroslava Svěceného. Jaroslave, vy jste kromě aktivního houslisty také, abych řekl správně, soudním znalcem smyčcových nástrojů. Ano. Kdy vás napadlo, že se stanete soudním znalcem? Mně to nenapadlo, to napadlo jiný. Já jsem totiž já to mám jako koníčka 40 let a od dětství jsem chodil do houslařských dílen, takže to tak jako logicky vyplynulo. Psal se rok, myslím, 2008 a tehdejší lidé z soudních lokalit a soudních luhů a hájů mě řekli, že by bylo fajn, kdybych pro ně nějaký věci dělal, protože ono za tolik lidí není, který by se tím zabývali v takové intenzitě, jako to dělám já, protože já to mám opravdu jako koně, že jo. No a od roku 2008 jsem začal psát a do roce 2009 jsem udělal v obecním domě v Praze velikou výstavu houslí evropských. Takže to byly 18, 19, 20, 20, 4 století houslařství evropského. No a najednou se to rozeběhlo a já jsem to spíš z začátku bral jako takový jako vedlejší produkt své práce. No ale v době covidu to byl můj hlavní produkt, protože my jsme koncertovat nemohli, takže země se stal opravdu úřední člověk, který psal jeden posudek za druhým a pracoval na tom, a zase to mělo, prostě se člověk zase něco naučil. Jo? Akorát, a tohle mě zajímá, jak vypadá taková typická zakázka. Co přesně uděláte? Tak já mám ty zakázky od různých subjektů. Za prvé od státu, ano, to je nebo policie. Od policie České republiky, může to být od muzea nějakého, tak tam jsou daná jasně pravidla hry. Já ten nástroj obdržím, ten nástroj zevrubně prohlédnu. Dneska už podle novely zákona ho musím osobně nafotit, musí být jasný, kdy jsem to dělal. My jsme měli na začátku roku novelu zákona o soudních znalcích a všechny ty věci musím ošetřit sám. V případě soukromých, čehož hodně přibylo, ano, protože samozřejmě lidé chtějí vědět, co mají doma, jakou to má hodnotu v případné využití, no tak tam už se domlouváme na té ceně soukromně, to je dohodou, podle toho, kolik je to práce. To je no jednoduchý. A když se zeptám tedy, s jakým nejdražším nástrojem jste měl zatím co dočinění? No tak určitě to byly Stradivárky, samozřejmě Stradiváry, Gwarnery, Amaty, tak to jsou vzácní nástroje, tam nesmíte udělat chybu, že jo, nic, ale naštěstí jsou to nástroje, který člověk už má nastudovaný, a hlavně mám v zahraničí kolegy, s kterými spolupracuju. Takže to mám i jako kolega možnost skonzultovat, což je taky docela zásadní. No a já bych ale nechtěl opomenout české nástroje, protože my tady máme u nás takový základ, byla malá strana v 18. století, takže ta Praha tehdy nebyla tak velká. No a když si vezmu, že tady byl třeba housař, který se jmenoval Jan Oldřich Eberle, a ten přišel do
domu Utří housliček, tak domu Utří housliček byla opravdu první významná housarská dílna, kde se stavěly nástroje a ta ulice, že Nerudova se mohla jmenovat až mnohem později, tak se jmenovala Lautengasse, to byla loutnařská ulice, tam se všude stavěly nástroje a ti Němci, protože pak samozřejmě se to propojovalo i s Čechy, si dávali vinětky do nástrojů, které byly buď latinsky anebo německy a tam bylo napsáno ještě Geigen und Lautenmacher in Prag. Housarský a loutnařský mistr v Praze. A když jste mi tak trošičku utekl od té hodnoty, já jsem přeci jenom zvědavý, ten nejcennější nástroj, jakou jste tam napsal částku, jak se to vyčíslil? Odhadnu. Tak ty nástroje, já si teď už nepamatuju úplně přesně, ale ty nástroje i Stradivariho, tak ty jsou v milionových částkách v eurech. Jo, to je otázka, v jakém období ten Stradivari, ty raný období nejsou tak hodnocené, nejvíce jsou hodnocené nástroje po roce 1700. Teď jenom, abych našim posluchačům malinko dal zásadní informaci s vinětkou Antonius Stradivarius Fasiebat Anno 1721 nebo 1713 se vyrobilo několik milionů manufakturních nástrojů. Aha. Takže já velmi často vždycky, když mám po nějakém vysílání a tohle, tak se mi objeví spousta Stradivárek na stole. Ale to jsou manufakturní nástroje, které jsou stavěné podle modelu, akorát tam nikdo nenapsal kopie. Jo, takže dneska najít originál si myslím, že to je jedna ku bilionu, to si myslím, že ono je to všechno už zmapované. Takže ty částky jsou vysoké. A ty české nástroje, když jsou špičkové, opravdu špičkové, staré, no tak se pohybují ve statisícových částkách v korunách zase pro změnu. Takže není to ta reálná částka toho Stradivariho, ale ty české housle. Já jsem velký propagátor českých nástrojů, protože si myslím, že bychom měli české housle propagovat a i ty historické. No a to je něco úžasného, když můžu ukázat český housle a řeknu, tak podívejte, teď jsem zahrál na italský, no tak tohle jak je dobrý, že jo, to je špičkový nástroj a my tady máme jména, třeba řeknu Kašpar Strnad, Karel Boromejský Dvořák, Antonín Sit, dcera Antonína Sita byla první představitelkou Libuše v opeře Prodaná nevěsta, takže v Mařenky v opeře Prodaná nevěsta a taky představitelkou Libuše, abych to řekl správně. Takže ta česká historie, ta zmapovaná pro tu veřejnost není tolik, tak já se snažím, já už jsem vydal jednu publikaci a na příští rok budu vydávat druhou, takže chci, aby ti lidé o tom tady něco věděli. Že v tom 20. století, co jsme si tady o tom říkali, když nebyly zapnuté mikrofony, tady odsud se prostě bohužel víc vyvážilo, než dovážilo. Takže teď je zase na čase, aby jsme nebyli v tomto směru vyprhlá země a aby se tyhle kulturní hodnoty zase sem dostaly, protože ono je to taky velmi dobrá investiční záležitost. Mm-hmm. Ty špičkové italské nástroje u některých mistrů mají roční nárůst kolem 10-15, dokonce některé až 20%. Jo, to jsou teda opravdu výjimky. Krásně tak, se to poslouchá, když v tom umí někdo chodit. Musíte tomu rozumět, no, to je jasný, že jo. Tak to je ale se všem, že jo. Já bych taky v životě si nekoupil obraz nějakého mistra, protože když vidím, co všecko se dá. Já teda vidím kopie v nádherných italských mistrů v houslích, no tak tady na této planetě je tolik šikovných lidí, kteří tu kopii udělají tak mistrovsky, že opravdu musíte zapojit všechny smysly a skonzultovat. A ono to teda nakonec většinou praskne. Takže doporučuje vlastně i varuje housista. Ano. Soutní znalec smyčcových nástrojů. Tady je třešní impuls. Rádi jsem přivítali housistu Jaroslava Svěceného. Jaroslave, poslední otázka, kde vás můžeme v nejbližší době slyšet, kde nejdřív? Tak zrovna teď jedu do Kutné Hory, kde budeme, my jsme v podstatě děláme teď 3 koncerty na podporu lidí postižených tornádem, takže jsme hráli v Hruškách, Mikulčicích a teď v Kutné Hoře děláme na podporu rodin, který se ocitli díky tomu ve velkých nesnázích a já se do Kutné Hory shodou okolností vrátím 10. září a já miluju chrám svaté Barbory, to je to něco nádherného, no takže já si 10. září večer zahraju v chrámu svaté Barbory koncert s mým kolegou varhaníkem Václavem Uhlířem a to je zrovna koncert, na který velmi rád pozvu, ať to taky není jenom Praha. Ještě možná Světce u Tachova, ať jsme na druhé straně republiky, tam budu hrát tuto
tuto neděli odpoledne v 15 hodin, což je 29. s orchestrem Cigánský ďábli ze Slovenska, protože to je projekt, který děláme už nějakou dobu. No a jako ty koncerty, já je mám na stránkách, takže svěcený.cz, takže tam se samozřejmě objeví, a, nebo tam se dají přečíst, a já budu rád, když lidé přijedou, protože ty koncerty nás opravdu udržují v kondici, udržují nás v takovým tom entuziasmu, že to prostě má smysl, a ty koncerty jsou teď jsou nejenom pro hudbu, ale pro psychiku nesmírně důležitý, a já si vážím, že jsem mohl celý ty prázdniny hrát a že ještě v tom pokračujeme. Děkujeme, že jste za námi přišel, ať se vám daří. Napodobně. Všem přeju všecko dobrý.